V pátek 23. a v sobotu 24. května se uskutečnily v České republice volby do Evropského parlamentu. Volební účast v Bučovicích a místních částech korespondovala s celostátní. Volilo 844 občanů, což je 16% z celkového počtu právoplatných voličů v 8 okrscích. Nejvíce hlasů získali zástupci ČSSD, 179 hlasů, tedy zhruba 21%. Na druhém místě skončila KSČM se 135 hlasy, což činilo 16%, a na třetím místě skončila KDU-ČSL se 126 hlasy a 15%. Dále pak následovalo ANO se 14%, ODS a Úsvit s 5%, Strana svobodných občanů a Piráti se 4% hlasy.